Zdravím všechny cestovatele a milovníky létání. My se dnes proletíme do jedné exotické destinace. Jak vidíte, letíme opět z Prahy a myslím si, že možná ani nevíte, že do této destinace jde napřímo doletět. Nebude to naše finální místo, kam letíme, bude to taková přestupní stanice na další dva dny. A co nás tam čeká, tak to se brzo dozvíte. Na tohle cestování jsme si nemohli vybrat lepšího termínu, jelikož je začátek prázdnin. To je úplně ta největší špička. A jestli jste na začátku prázdnin sledovali zprávy, tak moc dobře víte, že cestovat nikam nebylo úplně jednoduchý. Takže co dnes očekávám? Fronty, zpoždění, hodně lidí. A jo, všechno tady je. Tak nás tady čeká v 11 hodin let J20110 do Baku. Jo, ne, mám jenom příruční, jo, no. Děkuju. Našle. Já jsem byl sice odbavený online, ale musel jsem si tady vyzvednout palubku, takže bohužel jsem musel i vystát frontu. Když jsem u těch check-inů, tak já vám tady ukážu aktuální situace, jaký malý přehled, který je tady v pondělí 4. července. Tamhle vzadu svítí modré obrazovky British Airways. Tady máme spojený check-in ČSA Smartwings. Tady na té straně je taková klasika. Žádný otevřený check-in, ale všichni už čekají. Pokud i vy někam v létě poletíte a bojíte se procesu a procedur, které budou na letištích, tak jsou tady dvě věci. Pokud letíte do klasické dovolenkové destinace s cestovkou, tak dost pravděpodobně budete muset na check-in. Takže počítejte s tím, že tam dáte nějakou rezervu a přijdete trochu dřív. To byl třeba ten spojený check-in ČSA Smartwings. Nezáleží, do jaké letí destinace, prostě musíte tady na ten jeden vystát, i když jsou 3 nebo 4 letadla. Jsem tady potkal naše diváky. Tak kam letíš? Do Turecka, do Izmiru. Do Izmiru, a s kým letíte? S rodinou. Jo, a z ČSA Travel Service Smartwings? Smartwings. A těšíš se? Jo. A co tady, jak to vůbec jako probíhalo? Bylo hodně lidí? Docela dost, ale šlo to. Super, tak jo, tak si mějte hezky šťastnou cestu. Mějte se, ahoj. Dlouho jsem nic nebral posádce, to dneska napravím a vezmu tradiční kolonády. Tohle není sponzor, pořád. A tady náš krásný Airbus A320, který nás odveze do ázerbajdžánského Baku. Když ještě než nastoupíme na palubu, tak si můžeme dát tady takový rychlý brief. Let s 320 potrvá nějaké 4 hodinky, mělo by to být necelý 4 hodinky. Přiletíme do Baku odpoledne, dnes odlétáme v 11 hodin pražského času. Zatím to vypadá, že bychom mohli jít i relativně na čas. Já letím v ekonomické třídě, ale je tam jen taková jako specifikace, pokusím se jí natočit. A tím, že letím v ekonomické třídě, tak tam nebude asi tolik prostoru na nějaké extra povídání, ale budu se snažit, jak jenom to půjde. Dobrý den. Díky. My už jsme na cestě do letadla a já mám dneska sedačku 17L, což by normálně znamenalo někde vzadu a asi se sedí, nevím, někde na vingletu možná. Ale u ázerbajdžánců je to jinak, 17L je relativně vepředu a je to okýnko. A teď jsme úplně černý. This is gift to you. Tady vepředu jsou dvou sedačky business. Thank you.
Děkuji. Takže my jsme na místě 17L a ke všemu je to ještě nouzový východ. My jsme u toho východu. Takhle je nouzový hled. Na sedačce jsme tady měli nějaký malý ticket, nebo co to je? Takže v té taštičce byla páska přes oči, sluchátka a řepnuté uši. Když jsme dostali ještě deku a tady nafukovací polštář, asi podhlavník. Jinak sedačka je jednoduchá, není tady žádný IFE. Karty pro pasažéry, kteří sedí na nouzových východech. Tady máme bezpečnostní instrukce. A je tady pytlík. A to nám na začátek musí stačit. A když jsem vám říkal, že tady na palubě je jedna zajímavost, tak ta je v seatingu a v označení sedaček. Úplně v přední části kabiny jsou business class sedačky a řada začíná klasicky 1, 2, 3. Ale pak se dostanete do businessu, ještě vidím tady, kolik jich tu je, asi pět řad business class. A šestá řada není šestá, ale šestá řada tady je 14. A my jsme 17. A ještě, aby to nebylo tak jednoduchý, tak ABC na jedné straně, ale my sedíme na straně, na té druhé a normálně byste pokračovali v abecedě, ale tady to je H, K a L. Důvod určitě mi, když tak napište, já si myslím, že ten business a to ekonomie, že to mají spojení a pokud mají nějaký white body, dálkový letadlo, tak aby jim ekonomie začínaly vždycky stejně, ale můžu taky mýlit, tak když tak mě doplňte. Ještě dostali bonbon. Před námi je Finnair, znamená, že my pojedeme za ním a pojedeme na dráhu 24. Tak a právě vstupujeme na dráhu 24, která byla otevřena před 4 dny, tak ji hned vyzkoušíme. Brouse.
mám pro vás update po první hodině. Jsme v letové hladině 350, nebo 35 000 stop. Jsme někde kolem Maďarska. Zatím prošla letuška, dala nám vlhčený obrousek. Prošel jsem tady všechny věci, co jsme to dostali, snad jsem to ukázal. Byla tu vlastně i deka. A teďko čekám, že by měl být nějaký základní servis, mohlo by být i nějaké jídlo. Takže počkám a přihlásím se zase za chvíli. Tak nám dorazilo jídlo, musím pochválit za obrousek s logem. Krásný, škoda špinit. Já jsem si vybral kuřecí. Tady je logo, podíváme se, tam je, jak to vypadá. Je to pěkně horký. Jaj. Pak tady máme chleba, tady jsou nějaké sýry, zelenina a desert. Plus to máme mástičko, já jsem si k tomu dal kolu. Tak a tady to máme vybalený komplet, je hlavní jídlo, nějaká pasta s kuřecím masem, salátek, sýr, desert, chleba. Příbory, samozřejmě. A to by mě zajímalo, jaký výhled vy máte při vašem obědě. To bylo vynikající, my se blížíme k Červenému moři. Já se tady jenom doutřu a hned vám ukážu, jaký výlet z okna zase. Je za náma druhá hodina letu, my jsme někdy nad Rumunskem museli trochu kličkovat nad bouřkama, ale nějak jsme to dali. Byly to moc pěkný výhledy. Proběhnul taky servis, byly v nabídce dokonce dvě jídla. Já jsem si dal kuřecí, byla to nějaká těstovina zapečená. Byly tady dvě volby, byla možnost vybrat si to, co jsem měl já, pastu s kuřecím masem, a nebo ještě co bylo hovězí maso. Byl tam taky nápoj, byl jsem překvapený, že i alkoholický, což je celkem fajn v ekonomické třídě, v ceně, bez nějakého placení. Já jsem si dal Cola Zero, jsem se nechtěl úplně střískat takhle na začátek. Teď jsme nad Černým mořem, tak já tady pomalu vyhlížím to kradené ukrajinské obilí na ruských lodích. Přihlásím se opět za chvíli. Letuška teď tady akorát bude sbírat ptáci, co nám tu zbyli, taky dobrá voda. Tak letuška ještě nepřišla sbírat ptáci sídle, přinesla ještě rožičky navíc. No, thank you. A nabízela čajnovou kávu samozřejmě. Holmo tam toho není, jsou tam asi dva. Vypadá, že to je lískový oříšek. Máme za sebou 3 hodiny letu, před náma je už jenom poslední. Teď kolem nás. Teď kolem nás profrčilo letadlo Turkish Airlines, které skřižovalo pár set metrů vedle nás, ale jedno, jdeme si pokračovat. Jsme ještě někde nad Tureckem,
před náma je poslední hodinka, ale já jsem si řekl, že ještě bych tady zkontroloval jednu věc. Jelikož jsem si všimnul, že tu jsou nálepky Wi-Fi Entertainment, takže předpokládám, že by se dalo připojit přes Wi-Fi na nějaký systém polní zábavy. Se na to mrkneme. I když jsme v letovém módu, tak normálně to funguje, takže v letovém módu si můžete zapnout Wi-Fi. A tam vám to najde Wi-Fi. Dobře, takže tady nám to nic nenašlo. Takže Wi-Fi Entertainment on board je buď vypnutý, nebo chybí, nebo se nálepka umístila do špatného letadla. A to nevadí. Ještě jednu vychytávku jsem tady našel. No, vychytávku, nebudem to říkat vychytávka. Musím mikrofon anglivost. Takže místo zábavy Wi-Fi se podíváme tady na ten polštář nebo nákrčník, co to je. No, fukovací. Takže kdybyste i chtěli, tak se tady můžete nafouknout polštářek. Já si myslím, že to je jako ten podhlavní, co se dáte za krk, ale je to polštářek. No, ale je to špatný. Už jsem zažil horší. Třeba žádný. Tak já se jdu ještě chvilku kochat a přihlásím se pak ještě před přistáním. Zatím všechno probíhá hladce. Čtyři hodiny utekly rychle, dokonce rychlejny jsem čekal na to, že tady není žádný IFE, není tady nějaká moc extra zábava. Velká výhoda byla to, že jsem chytil místo na nouzáku, to bylo hodně příjemný. Dokonce i ten polštářek, ono se to nezdá, ale já jsem se tady opřel, na chvilku jsem dokonce usnul. Ale teďko my už klesáme a přibližně za nějakých 15-20 minut by jsme měli přistávat na letišti Baku. A když jsem vám slíbil, že ázerbajdžanské Baku bude jenom taková přestupní stanice, tak o tom vám řeknu víc až po přistání. Ladies and gentlemen, welcome to Baku Heydar Aliyev International Airport. The departure is plus 29.50 degrees for Istanbul.
Thank you. Bye. Dámy a pánové, vítejte v Baku, v Azerbajdžánu. My stojíme u tohohle krásného terminálu a pojedeme ještě navíc autobusem. Tak tohle byla naše krásná 320, se kterou se loučíme. A uvidíme se někdy příště. Autobusem jsme se přesunuli a tady nás bude čekat kontrola pohraniční. To až sem někdy přiletíte, tak si myslím, že budete hodně překvapený, jak to v Baku vypadá. Už to není to, co to bylo před x lety. Tenhle nový terminál, to je něco, co je sen téměř každého evropského letiště. Pasová kontrola zabrala asi tak 2 minuty i s čekáním. My jsme teď u videa zavazadel, já žádný nemám, takže budu pokračovat rovnou ven a tam se s váma pro tentokrát rozloučím. Jelikož tady budu pokračovat zítra, ale budu pokračovat tady na druhé straně, to znamená na ploše, budu tady se Silkway a dokonce se Silkway i proletíme. Poletíme Ilyushinem 76 a ve středu, což je den potom, poletíme Boeingem 747, to do Milána nebo do Vídně. Hello, how are you? A tady na mě čekají, takže já se s váma tady rozloučím a budeme pokračovat zítra, tak se zatím mějte, ahoj. Il 76 a my se teď proletíme společně do Bagdádu. Doufám, že nikomu nemusím představovat to letadlo, co je za mnou. A už vůbec vám nemusím říkat, že s tím letadlem poletíme.